Jan Neumann. Ano. Dobrý večer. Jan Neumann je licitátor. Říkám to správně. Ano. Jestli třeba dražitel není lepší výraz? Vžil se ten licitátor. Licitátor se vžil. Nejlepší v této zemi? Neurážím vás tím. Já bych to netvrdil. Já to taky netvrdím, to říká pan doktor Martin Kordl, majitel nejlepší a největší aukční síně v Praze. To je pravda. O vás říká, že jste nejlepší. Jak se pozná nejlepší licitátor? A jak se pozná nejlepší licitátor? No tak musí mít pořád klid na sále. I když draží před 50, před 200, před 600 lidmi, tak to prostě musí ukočírovat. Já oni tam nějak jako vyvádějí, nebo ne? No tak jako ono, když kupujete v kamenném obchodu, tak si většinou na něco zeptáte, popřemýšlíte, koupíte, nekoupíte, odejdete. Když kupujete na aukci, tak zvednete ruku a tím dáváte všem okolo najevo, že potom jdete, že to chcete. A oni zvednou ruku i další. A z toho nákupu se stává docela adrenalin a boj. Jak moc je to nebezpečný? Myslím pro ty, co draží. Tak občas někdo zkolabuje, ale naštěstí nečasto. Ještě nikdo nezemřel? Dva. Dva? moment, takže opravdu někdo tak intenzivně dražil, až dostal infarkt. Ne, tak naposledy to bylo v roce 2006 a to byl pán, který zemřel při prohlídce materiálu, asi ho to příliš rozrušilo. Takhle, za minulého režimu byly aukce zakázány. Ano. Byly zakázány 37 let, protože to nebylo vhodné pro socialistického člověka. Nicméně oni se dělali, ale bylo to pouze pro uzavřené společnosti. No a tam tak jeden pán odešel. Bylo to na takovémhle podivu, tam stál ten pultík, že ano. Malinko jsme ho oživovali, bylo to asi tak hodinu před aukcí, nepovedlo se, takže když jsem potom nastoupil k tomu pultíku, tak pán takhle ležel tady po levé ruce, rozhalen. Ty ostatní, co přišli později, nevěděli, jenže bohužel ten pán, co to hlídal, tak v tom okýnku nahoře, tak si odešel na svačinu, sanitka odjela, protože neboštíka převážet nesměli, no a uprostřed aukce se otevřely ty hlavní dveře takhle vlevo vzadu a nakráčeli funebráci z rakví. Dá se říct, že to byla úspěšná aukce? No, tak já jsem všem řekl, že si dáme 20 minut pauzu, pozval jsem je na bar a mezi tím se konalo. To je pravda. Ale jako nikdo na ně nemohl dlouho zapomenout, to je pravda. To chápu. No, ale já vím, že na aukcích se často pláče, lidi opravdu jaksi psychicky kolabují, když se jejich dílo vydraží dílo, které oni vlastní za mnohonásobně víc, než jim slibovali. To jsem zažil nedávno. To byla stará dáma, která prodávala dva obrazy s tím, že měla tak nějak představu, že by to mohlo být 200-300 tisíc korun, aby podělila svoje dcery zavčas, prostě, aby nebyly nějaké hádky. Seděla v první řadě, no a když si zjistila, že ten první obraz se prodal za 1,5 milionu a ten druhý za 1,8 milionu, tak se rozplakala. To bych vrčel taky asi. Štěstím, ano. No štěstím, samozřejmě. Ano. No to je krásný. Mimochodem, jak byste se k tomu dostal? Nebo jak se mám vyučit, abych byl licitátorem? Tak to je dlouhá story. Já jsem byl poměrně neposedný, měl jsem mít zhoršenou známku v schování na základní škole. Tatínek mě to vysvětlil ručně, že takhle ne, a přešoupil mě na jinou školu a tam mě preventivně posadili k nejlepšímu žákovi ve třídě, což byl syn ředitelky regionálního muzea. My jsme se skamarádili, paní ředitelka zjistila, že sbírám mince, říkala, tak přijď k nám do muzea, tam se scházejí takový pánové, říká se jim numismatici, ty sbírají mince. Mně bylo 12 a stal jsem se prostě numismatikem. První aukci jsem viděl v listopadu 1966 a tam jsem už taky nakupoval. V 15 jste už kupoval jako mince? Ano. Za kolik stála mince první? Že to bylo krásně 160 korun. No dobře, ale tehdejších. Ze 100 korun na 160, takže už to taky jako byla vrtula. Jak jsi jako takhle přihazoval, dostal se to až na 160? A vy jste to nervama udržel? No tak já jsem nic neměl. Tak. Jo, takhle. Takže to bylo jednoduchý, ano. Dneska, jak se tak pohybou ceny mincí? No, tak ta nejlepší, kterou jsem prodával, to bylo v roce 2006, v prosinci, byla to aukce sbírka mincí, kde pan, který sbíral, tak v roce 37 dal do sejfu, respektive byla dána do sejfu, protože ten pán zemřel, v tom sejfu ležel až do toho roku 2006, kdy rodina museli si koupit byt a tak dále, tak dále, to prostě v Praze bylo, takže sbírku vyndali a byl tam takhle malinký krásný zlatý dvoudukátek svatý Václav, což je cirka 6,5 gramů ryzího zlata, teda 986 tisíc, abych byl přesný. Ano. A byl to rok 1937, což je pozoruhodný tím, protože v tom roce těch mincí bylo vyraženo 8. Do té doby se vědělo o 4, že jsou v nějakých, toto byla pátá, byla naprosto jasně pravá, protože byla v sejfu. Chodili za mnou kolegové, známí sběratelé, říkali, hele Honzo, prosím tě, tak já ti dám 600, stáhni to, to je zbytečné. Já jsem říkal, ne, přijď na sál, zvedni ruku, bude to zajímavý. Bylo to zajímavé, protože se prodala za 1 250 000 korun. Tenkrát to byla nejdražší česká mince, psalo se o tom v novinách. A zajímavý a pikantně, že tato mince se objevila na aukci znova letos, na jaře. Vyvolávali za přes 3 miliony korun. Říkal jsem, pánové, to jste přehnali.
No a pak jsem jenom potichu polknul, protože ona skončila na 11,3 milionů korun. Já se půjdu asi domů podívat, jestli náhodou nemám něco v šuplíčku. Svatováclavský dukátek. Rozumím, ano. 11,3, jo. Ale musí to být ten prostě. Co byl nejdražší, co jste kdy vyvolával? Nebo částka, která se při vaší aukci dosáhlo? Bylo to výtvarno, obraz a skončilo to na nějakých 23, 24 milionech, tak nějak. To je slušný. Ono takové to kladívko se nezdálo, tohoto kladívko přesouvalo už miliardy. Za poslední aukci, to byla v 19. listopadu, tak za 2 hodiny přesunulo 135 milionů korun. Jo. Hodně odlušení kladívko. A když vy jste někdy dražil? Tak to jsem skončil na 248 milionech a prohrál jsem. Ale to byl barák na Václaváku, takže to byly zase jiný peníze. Vy jste kupoval barák na Václaváku za 248 a prohrál jste? Ano. Ještě mě přeplatili. Já předpokládám, když člověk něco hodně chce, rozumově si stanoví nějakou částku. Vyvolávací cena je tolik a tolik, já půjdu sem. No ale teď ty... Ono to rozumově někdy neplatí. Já znám lidi, kteří si dokonce aukci po několika takových aukcích zakázali, že už radši ne. Proč? Proč? Já vám dám příklad. Ano, no. Můj kolega měl ve výloze starožitník. Francouzské hodiny, to je takový veliký kámen, na tom je socha. Většinou krbové hodiny. Prodávají se tak 15-19 tisíc korun. On říká, hele, já to mám tam za výlohou už rok a půl, je to těžký, udělám z toho prach, já to nechci, dej to do aukce. Já jsem říkal, dobře, kolik to bude mi volávat? Říká, víš co, za korunu. Jsem říkal, pozor, tohle to není dobrý, to může taky skončit na 5-8 tisících. To jako trošku riziko. On říká, ne, ať se o to poperou. Poprali se o to a bylo to zajímavé, že to byli pouze dva, pán a mladá dáma, sympatická, pán a mladá dáma, jukali na sebe, přihazovali, pánové se ukazovali před dámama a skončilo to na 115 tisících. Takže chápu, do aušní síně bez dámy. Pokud možno. Pokud možno. No dobře, tak když pak zjistí, že to vlastně na to nemá, nebo že to vlastně nechce, že už to netěší, dá se to vrátit? Nedá. Příklep je právní úkon a hotovo. Jo, takže nejdřív jsem pojel do peněženky, jestli na to mám? Tak, ano. V zahraničí dokonce jsou zakázáno podávat alkoholické nápoje, protože to jaksi je nefér, aby náhodou někdo nejel příliš rychle. Jo, takhle. U nás ještě ne, u nás se může. Jako. U nás se může popíjet. No. Ale oni jako ty motivy toho nákupu můžou být úplně jiné. Já jsem jednou prodával obrázek a byl to takový poměrně slabý období. A koupil to pán, který sbírá káva na celý život, má fantastickou kolekci a zaplatil za to neskutečných tenkrát asi 72 tisíc korun. Když si proto přišel, říkal jsem, pane doktore, tak prosím vás, já vím, sbíráte to, znám vaši kolekci, proč jste si koupil tohle? Já jsem mu nemohl říct, že to je šaredný. Já jsem to prodával. A on říká, no, viděl jste, kdo to kupoval? No, přece mu to nenechám. A vy to musíte teda strašně rozumět, takže jste studoval? Jednou jsem seděl u restaurátora, ke kterému jsem chodil do ateliéru, tam přišli pánové. To bylo léto 89, prázdniny a zřídili si drobnou provozovnu, která bude dělat aukce. Já jsem říkal, aukce jako s limitama, telefony, písem. A oni na mě koukali jako na Marťana, jako co já vím o aukcích. Já jsem říkal, já je vedu řadu let. No, tak jsem mu to spadnu. Je pravda, že jste vedl první aukci? Ano. Po těch 37 letech. Po 37 letech? To bylo někdy ještě ale v říjnu 89? To bylo ještě před listopadem. 22. října 89, bylo to na Žefíně. Bylo tam přes 600 lidí, úplně naplněno, ticho jako v kostele. 22 odvážlivců si vyzvedlo dražební číslo, vydražili a když někdo zvedl ruku, tak se celý sál takhle otočil, aby si prohlédl, co se tady jako... To ještě nebyla aukce, to bylo trošku divadlo prostě. Vstupné se tenkrát platilo 50 korun, jako kdybyste šel do kina, a členové UV ty šli zdarma. A kolik, kde jste sehnali nějaké položky do dražby? Tenkrát to bylo poměrně obtížné. A nebo vytisknout katalog, to vlastně bylo po x letech poprvé, takže vůbec popisy, to jsme se vlastně učili všechno za pochodu. No a vypadalo to s náma nemoc dobře, vypadalo to, že nás zavřou. Protože tady vlastně byl jediný podnik, to byl Klenoty, oborový podnik starožitnosti, sídlo to nahoře na Letné a to bylo pár prodejen v tehdejším Československu a těm jsme se vůbec nelíbili, vůbec. No to chápu, jak to, že jste neskončili v kriminále? No naštěstí přišel listopad. Jo, takhle vy jste čekali jako... Tak. Tak dlouho jste unikali zatčení až... Pak už se řešilo něco jiného prostě. Mimochodem, kolik jste tam tehdy vybral? Víte, že dost. Na tehdejší poměry, kdy vlastně auto stálo těch 80-90 tisíc korun, tak jsme skončili někde pod 3 milionama. Což už byly peníze tenkrát. Vzhledem k tomu, kolik stály baráky, jo, takže ano. No ale to dost závisí na vás, že jo, jaké částky se dosáhnou. Ono to závisí na mě, ale ne na 100%. Vemte si, když jsem třeba vedl aukci, která byla v září roku 2002, po té velké vodě tady v Praze, tak sál byl plný lidí, bylo ticho, nikdo moc nedražil, protože všichni měli úplně jiný starosti. A to tam potom můžete dělat cokoliv, ale prostě jaksi není ta správná nálada. No a jak tu správnou náladu jako uděláte?
No tak já ji neudělám. Musí být dobré zboží, ano, a dobří kupci, no a dobrý licitátor. Jo, to jsou takový mlejnek. No a dneska už na těch aucích je čím dál tím víc telefonistů, ne? Že se draží na telefon, to je trošku nuda. V těch 90. letech to bývala společenská událost, že my jsme dražili v Interkontinentálu, předtím to bylo vlastně Hiltonu. Tam se chodilo tedy v tom správném oblečení, vlastně to byly společenské schůzky, přitom se jako člověk jednak se zastavil na baru, něco si koupil. Dneska je to čím dál víc, jak říkáte, je to vlastně přes někoho a po telefonech. Je trošku potom nuda, ne? V tom sále. Nemusí. A navíc vlastně ten člověk šetří za prvé čas, to znamená, je někde u rybníka, je vlastně kdekoliv, někde na chalupě, telefonistka mu zavolá tři položky předtím, než se draží to, co chce on, a není vidět také. Jo? Když už jsou ty částky tak daleko, tak. Já myslím, že ty lidi se draží přes telefon, nejsou u rybníka, to budou spíš Bahamy nebo tak něco, ale. Taky to bývá. No. Ale chápu to. Já myslím, že bych to chtěl ukázat. Já jsem sehnal naprosto něco unikátního. To je v jednom jediném kuse. Ano, poprosím je rozsvítit. Ani já nemám jako. Dneska jsem vymil to kafe a to je jediný kus. Dalo by se to vydražit? Dalo, ale barikáda má dvě strany. Na jedné straně se prodává, to jsem já, na druhé straně se kupuje, to je tady. Takže otázka, tak jestli bude. Já doufám, že se o to poperou. Začneme na koruně, řekněme. Představte si, že jsem ve smokingu, že stojím za tím pultíkem, že tady je motýl a jdeme na to. Tak, a dražíme co? Dražíme unikátní hrníček s logem tohoto pořadu, je v jednom jediném kuse. Míšeň to bude možná Rosenthal, něco takového. Nějak se to mísí, ano. Takže ano, kvalitní. Já vám potom řeknu, za kolik jsem do toho vrazil, doufám, že zůstaneme o polovinu pod tím. No. Takže vážení přátelé, dražíme tento unikátní hrníček. Vypadá to, že to je doopravdy unikát a produkce velice zácná. Doporučuji, první nabídka na sál 10 korun. Prosím, 10. Dá někdo 12? 12, děkuji vám, 12 po druhé. 12, třetí, poslední možnost, nabízím 14. 14 pro vás, ano. A odváží se někdo na 16? 20. 20 korun, vynikající nabídka, děkuji za váš příhoz. Už tolik netratíte. 20 korun po druhé, prosím. Moje další nabídka je 25, teď pojedeme z kopce. 25, 30, 35, 35 dámy a pánové, nabízím za 40. Poslední šance, 40, děkuji vám za váš příhoz. 40 nabízím po třetí, dámy a pánové. 45, 50, 55, 55. Po druhé 55. Jsme na 60. Děkuji za váš příhoz. 60 korun po druhé. 60 korun po třetí a nabízím za 65. 65. Výborně. Dá někdo 70, 70. 70 pro vás, druhá nabídka. 70. Děkuji za váš příhoz. Jsme na 75 korunách a pokračujeme dál. 80 je moje nabídka. 80, 85, 90. 90 korun po druhé, prosím. 95, 100. Pozor, teď pojedeme z kopce. Dá někdo 110, dámy a pánové. 110, výborně, je váš. 123, poslední možnost, 130, 140, děkuji za váš. 140 korun, druhá nabídka. 140, 150 máme na sále, děkuji, jsme na 150, nabízím za 160, prosím. Děkuji vám za váš příhoz, jsme na 160 korunách, moje další nabídka, 170, vidím tam vzadu, ano, jsme na 170, prosím. A to nebylo na zeď? Po druhé, 183, poslední možnost, 190, drama začíná být přituhovat. No, já se začínám potit. 180 a moje další nabídka je 190, prosím. Vy jste na 180, dražíte sám proti sobě? A tak 190, ano, děkuji. 200. 200 korun. 200 korun třetí poslední možnost. Dáváte 220. Děkuji za váš příhoz. Jsme na 220 korunách a já nabízím 240, prosím. 240 tam vzadu pro pána. Ano, vidím, dobře. 242 nabídka. Vážení přátelé, 243 poslední možnost. Dá někdo 260? Tady máme 260, 280, ano? Ani nevíte, jak to k tomu přišel. Ano, jako. 280 po druhé. 283 poslední možnost. Odváží se někdo na 300? Tady. Výborně, děkuji za váš příhoz. Jsme na 300. 300 korun dáme, pánové. Ale můžeme něčem naplnit. 300 korun třetí poslední možnost. Nabízím za 320. 340. 342 nabídka. Vážení přátelé, 340 po třetí, poslední šance, 20, 360 je váš, ano. 500? Tak, ano, to zaslouží potlesk. Děkuji. Ta legrace začíná být zajímavá, protože teď to bude 550, prosím. 500 po třetí, nabízím za 550, prosím. 550, děkuji za váš příhoz, 552 nabídka, 553, poslední možnost, dámy a pánové. Dá někdo 600? Nikdo víc? Výborně.
600. Nabízím za 650, prosím. Ještě jedna poslední šance. 650. Děkuji za váš příhod. Jsme na 650 korunách, je to druhá nabídka a nabízím to prosím za 700. Jinak to bude po třetí. Dá někdo 700? 700. Děkuji za váš příhod. 700 korun, tento unikát, ano. No je to unikát, jenom jeden, ani já ho nemám. Jsme o tom přesvědčeni, no, ano. Nabízím za 750, jinak je to 700 po druhé. 700 po třetí. Vydraženo pro pána v tady z té modré košili. Já děkuji. Tak to vypadá už. Já si přišlováme. Já děkuji. Jan Neumann. Potom ho něčím naplníme. Jinak stál 275 korun. Za celkou domů jsem se bál. Thank you.